Так я ще jednou zdravím vás a budu pokračovat po povídání něčeho o té ruské ceně, co my děláme, kdo jsou naši laureáti a proč a zač, dá se říct. Tak ještě jednou my jsme dáváme tu ruskou cenu na virtuální Podkarpatské Rusi. A samozřejmě, že nejvíc těch hrdinů a těch našich spisovatelů a básníků máme právě na Podkarpatské Rusi, kdy i neomezujeme se tím, protože pracujeme ve virtuální Podkarpatské Rusi. Máme hodně laureátů a našich diplomantů i v zahraničí, tak říct. Naším prvním a já bych řekl, nejvyspělejším, nejzajímavějším laureátem byl Ivan Petrovský. Je to rusínský velikán, bohužel už odešel od nás, ale v roce 2005 on byl naším prvním laureátem. Je to člověk, který byl bojovníkem, a právě bojovníkem za tu rusínštinu. Byl velmi vzdělaný. Zakončil filologickou fakultu, ale měl praxe i ve Francii, v Itálii, hodně pracoval v Rusku, měl hodně přátelů v Maďarsku, takže měl obrovský naprosto byl to široký člověk, měl velký pohled na tento svět. Ale byl i drzej, byl jsem rebel takový, tak proto psal i velmi takový hodně dá se říct, jako provokativních věcí. Co říct, že první tu cenu on dostal od nás za uličnické частушки, а лирickie rusínské písně zpívanky. A jmenovali se oni naše zpívanky, naše a ne naše zpívanky, bytangistské zpívanky. Je to takový, bytanga je to takový rusínský výraz takového frajera. Rusínský eros písal i erotické, ale humorní erotické věci a poslední zpívanky. Takže to byla cena, ale protože bylo to už před 15 lety skoro, tak během těch dalších let hodně my jsme propagovali další jeho tvory. Jako příkladu, jedna z těch zpívanok, podívejte se, tak vypadají jeho knížky, zpívanky, kdy mluvíme rusínsky, tak není to i a není to u, a je to jako by ta německá zpívanky. Krásná knížka a je to zpívanky Ivana Petrovce, našeho hlavního, dá se říct, hrdiny. Bohužel zemřel před pár lety v takové tragické ukrajinské situaci po několika vyslechách v SBU, naprosto zastavilo jemu to srdce. Byl můj osobní přítel a to i pro mě byla taková těžká ztráta. Dál šel s náma Vladimír Bedzir. Je to naprosto taky podkarpato-rusínský osud takový, protože šel z dávní rusínské rodiny, ale učil se a pracoval v Rusku a dál se vrátil se do Podkarpatské Rusi, ale pokračoval psát už v ruštině. A ku podivu, ti první dva našich laureáty byli v něčem se blízci, protože Vladimír Bedzir obdržel cenu za fantasmagorickou a šelmovskou ruskou prózu na přelomu tisíciletí. A jmenovalo se to Bůh není frajer, nebo Maestro, divadelní román Dvojité V nebo Dvojče, povídky Samuraj, Džin, Děláme Hollywood, Svíně
Анділіці, таковий, я б řekl, вельми займований хуліган. Але teď on už takový solidний учитель на високій школі в Ужгороді. Покрачуємо з ним в співпраці. Далі наші займовані такові Гординове, а был то Васил Матола. Васил Матола был przed 14 лет, был младый басник, был выznaменан за верность русинскому языку, а русинской власти. За книгу «Материнская молитва», а русинская загадка, за басни, а прозу тих последних лет przed tou cenou. Dál šel Felix Krivin. Felix Krivin, Žid, который працевал на Подкарпатской Руси, а прожил там скоро 50 лет. Писал о Ужгороде, писал всем можным, писал то в руштине, а říkal, jsem Žid, ale jsem ruský spisovatel, protože je to nesmysl, to ruskojazyčný spisovatel. Můžeš být nebo ruským spisovatelem, nebo ukrajinským, nebo židovským, tak musíš psát на український nebo židovský. Když píšeš rusky, tak ty jste ruský spisovatel. Já za to jeho mám strašně rád, protože on, když ujel do Izraele, a tam psal taky rusky. V Izraeli to normálně, protože tam hodně přesídlenců a vychází tam ruské noviny, vydávají se tam ruské knížky. Je to humorné, ale to dneska na Ukrajině těžko izdat nějakou ruskou knížku, a v Izraeli by to šlo. Tak to byl ten Felix Krivin, a já měl k němu velmi takový vážný osobní vztah, protože když jsem já školil se na vysoké letecké škole v Moskvě, tak on školil se v literárním institutu v Moskvě. A my jsme spolu chodili do divadla s ním. A já jsem strašně šťastný, že po 40 letech byl tím člověkem, který dal panu Krivinu tu ruskou cenu. A psal tam v té ruské ceně on různí takové ti židovské figly, velmi směšné a zajímavé. Ku příkladu takový, tomu se on říkal, že to je mini-dialožek. A Chaim říká Naumovi, co se mi líbí na Беренбойму, je to, že si nepamatuje nic zlého. A Naum odpovídá, tak to má sklerózu, on si totiž taky nic dobrého nepamatuje. To právě ten Felix Krivin. A měl i dramatické seriózní práce, takže nejenom ty figly. Dál šel u nás Ivan Sitar, který byl pod cenou za statečný a zároveň takový delikátní pokus o přeložení poezii Sergeje Jesenina do rusinštiny a do své rodné podkarpatské Rusі. Kdo si jedno popichl Janoša Demetroviča Sitara, tak se bylo napsáno spis v té maďarštině jeho jména. Co se to tu předvádíš se svým rusinstvím? Dovedeš si představit překlad Jesenina do rusinštiny. A to jeho natolik dotklo, že vzal básen Ty živá li ještě moja staruška a přeložil, či живі сте, мої любі мамко. А стejně jako ruský poeta věnoval ten Ivan Sitar svůj překlad vesničance Anně, matce, která čeká na syna. To je jeden z hlavních těch tvorů Jesenina a i našeho Sitara. Další laureát byl Ivan Pop. Уж то могло бы многим чехам něco mluvit, protože Ivan Pop je to velmi známý v Československu vědec. A navíc bydlí Ivan Pop dneska v Chebu. A na začátku 90. let, kdy otázka rusinství a otázka Podkarpatské Rusi byla ještě strašně taková непропрацовано, protože co budeme skrývat, za sovětských časů to jakoby
Русини были якби соучасти украинского народу, разумеете? А праве Иван Поп, который приехал из Москвы звлашь до Подкарпатской Руси, а хотел быть там таковым идеологическим вудцем, так написал книжку «Энциклопедия Подкарпатской Руси». Была то бомба, напросто бомба. А ten террориста был Иван Поп, которого там не узнали на Подкарпатской Руси, а был нуцен jako narozený, nebo jako člověk, který velmi znám v Československu a rodiči, kterého pochází z Československa, tak prosil o českém občanství a stal českým občanem. A pokračoval v té práci. Udělal několik naprosto velkolepých vydání o Rusínech a o Podkarpatské Rusi v češtině. To my jsme taky tomu strašně rádi a snažíme se to ty věci o rusínství a Podkarpatské Rusi v češtině snažíme se velmi aktivně propagovat. Je to zajímavá věc. Musím říct, že on velmi tak hradit se od veřejného života, nikdy neúčastil v nějakých našich těch jednáních kolem ruské ceny, ale on náš laureát. My, když se rozhodujeme, tak my neptáme člověka, a ty chceš být naším laureátem, nebo a my můžeme ti dát laureátství. Kdy musím říct, že teď poslední čas já někoho z našich ukrajinských partnerů ptal, nemáš nic proti tomu, protože laureát ruské ceny dneska na Ukrajině je to problém, řekněme otevřeně, protože jde tam boj proti ruskému světu. Je to takový náš život. A dál popovíme vám příště. Děkuji.